Koko, pánové, tohle je to, co nás dostane do top 100, anebo aspoň do, minimálně do dobré nálady. Dungo, the fucking legend on the strip! 23 měsíců, ty píčo! Příští měsíc, pokud tady ještě žijem, teda pokud tady budem žít, ty vole, tak oslavíme společně rok, ty kundo! A to mi nevychádza. Neskutečně! Tak Krmrázek z restrany už jsem se nemohl dočkat. Jako já tvé mámy, když mi našplí ten zadeček. Hru, ty jsi v karanténě? Ne, já jsem jenom čurák. Dneska nás čeká strašně moc věcí, strašně moc. Víkendovka, 125 kápeky, nebo 125 kápeky od Lahodise, Gamble Night a honění šaško do kříže a na závěr blití z vratku na monitor. Tak to je jináčí hypovice, tady Matthews, ty vole, dneska to musí být. Karanténa hyperíno, vole. Sleduješ tu si dělat celkovou bejra? Kámo, zrovna dneska jsem na něj klikl asi po x letech, po x měsících. Bejr v Turecku s Meissnerusem a nedokázali odletět, protože se dostali na blacklistinu nějaký aerospolečnosti a nechce je vzít. Hej kurva, budu dneska pít, či tady bude u suchánku tenhle stream, ty pičo, já si to jdu rozmrdat o hlavu to pití. Ty skurvený dětský pojistky, vole. Ještě mi koukni, kolik stojí ten menu, jo, okej. Kámo, počkej, já chci otevřít toho skurvenýho Jacka. To je kurva dneska tak těžké otevřít klas, ty vole, aby jsem se mohl možná do jemoty a poblej to tady všechno, ty vole! Yes! Asi jsem to zvládl, yes! No, volizovat to nebudu, okej, fakt vlízaná píča, nejsem. Ha! Ty kebabé kup i je v kozáka, píču. Takže, pánové, 3, 2, 1, jo, chat, dneska to půjde, a ne, že ne, ty vole. Pánové, jdeme na to. Počkej, vidíte tenhle smile? Vidíte tenhle smile? To po 5 minutách plojí Fifi 20 mizí, vole. Ok, jdeme na to. Seká se mi toho, můžeš prostě zapadat, co jsi mi říká, díky. Actually, že tě miluju, že jsi nejlepší streamer na platformě YouTube, teda Facebook, omg. A že tě máme všichni rádi a ten dres vůbec nemusíš posílat, že dřív dostanu korunu, než ten tvůj pochcený dres, ty čuráku. Proč mi to nechce najít, opeře vy čuráci, to už mě zase každej bojí, vole. Pičo, jsem tady, vole, nachystali rozmrdačem prdele. Ty vole, tak já to zapnu a on to nechce, já. Já to mám v piči, já jsem prostě asi godí. Mě to nenajde soupeře, a to je jako proč, vole. Ono ti tohle přejde za chvíli, já si myslím, že on. Na piči, vole, tak bude to fungovat dneska, nebo zase mám smolíček, vacholíček, vole. Pičo, už jsem nějaký bomrdali, ty vole, pičo, jeden panáček a už jsem, vole. Pánové, co říkáte na nové Call of Duty? Chtěli byste to vidět na streamu? Actually si tak říkám, že kdyby náhodou, my jsme byli týden doma, mohli bychom zkusit nové Call of Duty. Call of Duty podáňská FPS, to mě je zlé, víš co to je, to není FIFA. Já na piči. Já zvládnu každou kamesu, hlavně od EA, však to je hra od EA, ta by mi měla jít actually nejlépe. No, papéda. Hej kámo, ono to fakt nejde. Ah! Vidí, jo, let's go, vidí, a dej mi, full icon team, a jsme v píči, končím, vzdávám se, actually jsme v píči. Pánové, já možná bychom si měli zahrát takovou tu hru, jak si vyvíjíš vlastní virus a necháš ho putovat po celém světě. Já si ten vzpomínám, jak to, jak se to jmenuje, už je to starší hra. Jo, plaguje. Pane, tohle bychom měli dát na stream. Asi to hodím na zítřejší stream, plaguje. Yes. Pane, let's fucking do this! Boši, a jinak ze swapu trojek, koho se ptáte, koho vezmu, tak asi to bude Cannavaro. A nebo Maldini a Pek. Ale penaltička! Let's go! Woohoo! Boži, miluji ty songy. Tak tahle songa normálně mi stojí u klupy na prdeli. Víče, ten faluje jak hovado. Jej údajně obrna za jeden z hřích je nakažený. Ty říká, odchytnou rakuju, no teď je chytí. Hehehe! Kato in the house! Kato!
ještě katonovou manželky zámo, tak litr slivovice. Do piči, vole se. Tak teď kato posraj pojebane. Ty vole, kvůli tobě mi to samo rozehrálo, ty vole. Kato a jeho šestý měsíční reso. Kato, pěj tady poslední měsíc rozná tebě. Tebě už 90 samů. Pijeme tře. Ty pičo, ty kurvo. On se mnou vyjebal. Tak ten kurva, jak je v piči, hele, actually jeden panáka už končím, vole. Já jsem to posral, kámo. Už jeden Sanchez. Oh my god. Mandy? Vojebalo. Další penalta. Ten borec neví, netuší a proto dostává bídu. A it's no, tak ještě vydešen a vydršen. Elita hype, vole, je tomu tak, ty vole. Jaký tam, kámo, nevím, protože jsem tak dobrý v obraně, že na ní nelítají střely. A jedeme dál. Už já dneska Meissner, vole, nebo dneska. Díval jsem se na psychopata, víš co, s Meissnerem a byli na letiště a letěli, vole, do toho Turecka, tak na letiště vybírali, co si Meissner dá. Ty piče, ten byl mlsnej, ty piče, ten byl úplně slintal. Nakonec vybral Rumiáše, klasicky. A hnedka na letiště, odšpontoval, go, čtvrtka v píči, vole, Meissner jede bomby. Meissner je mít na streamu, ty pičo, to je sen. Co je lahobe FIFA 19? Já jsem si všiml, že Lahodis, že Hatris dneska na streamu hrál FIFA 19. A já jsem myslel, že to má jako ze speciálu, že má narozeninový stream. Tak si tam jede něco ve FIFA 19. A neříkej mi, že tam přidali nějaký content do FIFA 19. Jakož zjistili, že FIFA 20 všichni opouštěl. Bude přístupná volo. Ne, fuck, Laho, ne. No, to si děláš, piču! Let's go! Jo! Demono! Děláte si piču! FIFA 19 incoming back! Yes! Demono! Bože jo! Ale za budoucí víkend a můžeš do nás vyhrát 2000 bodů. Easy. Tebe bych chtěl strašně potkat v klubu s tím tanečním stylem. Já jsem pán parketu. A jenom na jeden týden, to je v píči. Tam já si myslím, že víkendovku otevřeli skrz to, že je hodně lidí doma a nemají FIFA 20, ale FIFA 19. A aby lidi měli co dělat, tak jim přístupní vole content ve FIFA 19. Kvůli tomu všemu to není jako, že EA si řekla, ty píšu, ta 19 je odpad, ale prostě skrz tu korunu. Podle mě, aspoň minimálně si to myslím. Asi jo, ale jako tu 19, ty kato! R9 is back! Ronaldinho Prime! Ten tým za bombilion zas roztočí své nožky na plné. Co to je, bylo? Víkendová liga. Pavlíku, actually to, co hrajeme každý víkend jako čuráci, aby jsme dostávali trash odměny, aby jsme byli nasraní, že ta hra je shit a ještě nám dává úplný hovlou peka. A rovnou dáme pek úplně k 19. Ondro, já myslím, že už jsme otevřeli všechno, co se dalo. Jako ve FIFA 19 mi popovali 4 ikony, ty vole. Virtual Van Dijk, to ty. A káhodky tvý mámy, myslím, že spadly na zem dokonce ze zóně. Takže 55 plus hodinový stream, jak opat druhý příští víkend. Zvládnu to opat? Kolik dál opat? Opat ještě streamuje, ne? Ale opat ještě musí jet, vole, pokud chtěl dát ten rekordčí. A jak je na tom, je unavený, chci play, vole, ještě umíráči, vole. Dáme příští víkend 60 hodin, od čtvrtka do neděle. Počkej, 24, 48, jo, to stačí. Skoro 28 hodin a je v pohodě. God team, aj. To je nezastaví, brašule. Samozřejmě, protože jsme zaprodané kurvy, si nás nyní můžeš předplácet i na YouTube, budeš pak mít spoustu výhod, za každou podporu děkujeme.